ten den mohlo stačit. Děkuju, nashledanou. Tak chceš jahodovýho nanuka? Všechno. Tak prosím jednoho jahodovýho nanuka a pro mě teda ještě pivo. A chceš ještě lízátko třeba? Tak ještě jedno jahodový lízátko a ještě teda tady tatranku. A ještě prosím vás nějakou limonádu, jestli tady máte. A ještě brčko, teda si vezmem, když už tak limonádu. A ještě prosím vás, budu potřebovat asi 10 brousků, ona se zase zapatlá od té smrzliny, takže to se bude hodit. Do tady toho jste mi natočili pití, jako vážně se nestydíte, jste úplně upatlaný. Já nechápu, jak tady můžete pracovat, jste úplně neschopná. Promiňte, ale ty záchody, tak to je naprosto příšerný. Na tady šéfa, já bych si moc rád stěžovala. Opravdu, to je hnus největší, co jste tam někdy... Já se to vysvím! Vy za to tam? Já myslím, že ne, protože tak vůbec nevypadalo. Opravdu, nemáte šéfa. Já si můžu těšit nadřízeným. Jako, vážně odcházet, na schle neplatit. Dobrý den, abych si dala prosím jednu kofolu. Ale počkat, vy máte kofolu za 25. No tak to ani nahoru, tak možná teda tu kofolu malou za 15, ale... No, víc vám, no, tak dobře, tak jednu za 15 teda. A klímek stojí jednu korunu. Klímek, no tak to... Tak to mi dejte, prosím vás, to mi nalejte třeba do ruky, nebo já nevím, protože to jako vám nedám určitě. Tady máte přesně 15 a to vám musí stačit. Ahoj puso, tak co mi nabídneš? Jseš tady sama? Já jsem tady taky sám, tak můžeme být sami spolu. Chtěla by ses někdy projet na mý raketě. Jo, já normálně holka nelichotím, jo, ale ten tvůj knír za to stojí. Tady máte tu panáku. Díky, díky. A few moments later. Dobrý den, já bych si dala prosím vás bramburky, nebo ne, křupky. Ne, nebo já nevím, možná bramburky. Nebo ne, počkejte, to je jedno, spíš pít malinovku, teda ne, kofolu, nebo jo, tak možná kofolu, nebo zase, ale to zase, ne, to je zase sladký, to já bych si dala spíš, nebo já nevím, nebo vodu, no možná vodu, to jo, ale zase, nebo klobásu, já mám docela hlad klobásu. 2000 years later. A nebo víte co, dejte mi tu vodu, to mi stačí. Prýden, já bych si dala prosím vás tamhle, ne, to bylo tu, ne, to je moc drahý, ne, tady lízatko, ne, to je moc drahý, to mu prosím ty bombony, já mu to liší bombony, máte aspoň tak, taky ho to hodně tuku. Co tady máte ještě? Orbitky bez cukru, to nejvíc, to nejvíc, to nejvíc. Máte ještě nějaký věci, prosím, hodně mi to hodně. A few moments later. Whether you like it or not.